OK, takže já zdravím všechny dočinné druhy tady Vedry a vítám vás u dalšího videa, jsem tady s Baxem a s Mentem. Čus! A hrajeme opět Ultimate Chicken Horse. Zjistil jsem, že ještě nemáme odemknuté všechny základní mapy, protože tady píše na stromu, 8 z 10 máme, takže chybí ještě dvě nějaký. Chtěli jsme hrát už customy, ale rozhodl jsem se, že nejdřív musíme aspoň dohrát tu hru jako takovou. A že tady máme otazníček, jdem na to, ši. Pak si máš krásnou mašličku, mimochodem. Máš... Díky, chtěl jsem se tě rovnou zeptat, co si říkáš na moji mašli. Děkuji, jo, fakt je libová. Že jo? To ještě uvidíte na, za chvilku lidi, dávejte fakt pozor na Baxova koně. Má to tak neskutečně jo, vypimpovaný, tak že to je nemožný, to je fakt swag nejvyššího stupně. O, oh, okay. Podívej na to vašli! jsi docela domestikovaný, au. Oh, je to na vás, hoši. Dobře. A, tak tohle ne. Okej, tohle lepí. Ne! Okej. Dobrý, tak já to vezmu v chillu, jo. Ale já se ještě dojedu teda pro ten dáreček. Já udělám klidně dvě kola. Okay. Ani kam nespěchám. No na tohle mapa je vlastně svým způsobem úplně primitivní, že jo, že prostě takhle za začátku. To je nejjednodušší, jak může být. Jako na začátku je vždycky easy, ale potom postupně to začne být pěkně štěpnatý. Tak co tady máme? O, bunny! Okej, mám králíčka, to je cute, to je roztomilý. Mám králíčka, ale já jsem chtěl mapu, no nevadí. Tak na tý příští to bude. Jako tak snad příště to vyjde. Jako moje punková slepice je mnohem lepší teda, no, potom žádná. Počkat, tak to bude zajímavé, to tady můžeme dát. Tohle bude, čekaj, jak se to rotejtuje. Jo, dejte to tak, pěkně do kříže. já nevím, čím se rotejtuje. What? Okej, dobře, tak tímhle určitě ne. jo, to bude fakt, oh shit. Počkat, Okej. Okay. Ano, je to v pohodě, nakonec. Počkat, Bente. On! Počkej, já jsem tam! To si děláš srandu, ne? Ty jsi to dal? Easy! Hej! Mente! No. Ježišmarja, jak padl pojď dolů! Okej, jsem zvědavý, kolik dostanu bodů za tohleto. Jsem zvědavý fakt, kolik za to dostanu bodů. O! Aha! Tak ale málo? Ale co za to? Kámo, měl bys být happy. Lepší než nic. Ne, ne, jsi umřít, ne, ne. Dostat nic. Ne, to je blbost. Jsi rozmazlenej. Nesmysl. Co mám dát? Mám něco zničit? Ne, ještě není co ničit, to ještě nezačalo ani. Okej, už můžeme jenom procházet jenom přes dveře. Yes. To je velký filtr. The great filter. Okay. Jak to, že se tam dostanete vždycky tak rychle, já to nechápu. Okay, přes dobrý, dveře musíme ujít. Dobrý. Dobře, Mente, dobře. Okej. Wow, ne, ale trefilo. Okej, jsem tam první. Yes! Počkat, tam. Mente, ty jsi zase umřel? Ment skočil přes dveře, teda spíš neskočil. A jo, já jsem počkal, doufal, že mě ty dveře pěkně, ten puk tady, tak teďka to teprve začne být sranda. Jo no. Či já nevím, jestli si uvědomujete, co ten puk tady znamená. Počkej, já potřebuji zjistit, čím se to, tímhle se to taky neotáčí, okej. Okay. Já prostě ovladač Master Race, no, znáte to. O, ta kytička, on vypadá moc vědomě. Oh, fucking hell. Okej, dobrý, je to, neeee, bacha to lepí, nesnáším, když to lepí, jak je to fakt špatný. Jsem safe. Dobře, Baxi. Oh, yes! Dobrá, jak ho to schodilo, ne? Ale mě to vůbec nezajímá, podívej, jak tam trsám pěkně. Bax takrát trsá. Hej, bacha, Mente, ať se neotočí ty... Krása, ty měl štěstí. Yes. Wow. Jak tam vyšplhal úplně, ne? Beberička. Oh shit, počkat, já jsem vyhrál jedno kolo, už vyhraju. Okej, Baxi. Tohle, okay, musíme zařídit, že Bax tohle kolo nezvládne prostě, jo, to je... Ale já ti zaručuju, že teďka přichází série pro her. A takhle se to otáčí. Jak, kvečkem? Jo, kvečkem. Hej. Ale teďka vážně. No, kvečkem. Ale mně to nejde otočit jako úplně. To nejde. To se nedá tady ty pásy. A jo, tady tohle nejde, ok. Jsem si říkal to. Dobrá, okay. Tady tohle působí relativně... Pošet, ježišmarja, ty dveře tady, tak tohle je smrt. Ne, kámo, já jsem byl úplně u té vlajky. Oh shit, ne. Jak ho vypla, ježišmarja. To bylo dokonalý, to bylo fakt dokonalý, Baxi. To se ti pozorilo. Nevyšlo. Okej, okay, aby to nebylo... Je to ještě moc jednoduchý, jdeme to tady trochu přihostit. Já souhlasím, já potřebuji jediný, co potřebuji zařídit, aby prostě Bax nevyhrál, jo, a pak budeme v pohodě. Wow. Počkat. Všechno bude dobrý. Ne, to prdele! Mente, my jsme takový volové.
Úplně, ale jsme... v pohodě, můžeme dál. Okej. Okay. Oh, pacha na to. Jo, ne, okay. ne, přestaň se lepit. Slípka se přilepila. My jsme tak retardovaní. Oh můj bože, přestaň. Okej, je to dobrý. Hej. I my jsme úplně retardovaní, Hej, Mente, uvědomuješ si, že to bylo před námi to vítězství? Jakože to bylo prakticky zadarmo? Jo, počkej, vy jste tam dali nějaký portál? Ne. A počkej, co se vám jak se vám to povedlo? Oba jsme se vždy. Ten portál přeskočili, vy jste fakt mocosové, Okej. Tak já jdu zatím, lol. Počkej, Mente, jaký to bylo? Dobrý nebo špatný? Dobrý nebo špatný? Velký špatný. Oh, bože. Do prdele. Okej, já... Počkat, já jsem vyhrál. Yes, Mente, pojď na mě. Fakt? Počkej, ne! Já vůbec nechápu jak. Dobrá, Vedry, no pressure. Hej, ne, na to kašli. Okay. Hej! Okay, tohle je moc easy, přiznám si to. Ach, neboj, možná stížíme. Možná bychom to tady stížíme, trochu to zastříme teďka. Okej. Okay. Počkej, ono to teďka bude lítat z týhletý brány, ne? Jo. Hej! Ježíš Maxi, sorry brácho, sorry brácho. To ne. Ježíš, to bylo perfektní, jak tam hey. Předtím čekal. O! Pěch je do prdele. Jak se to užívá. A ještě taková facka jako finish. Kámo, a tak to by to tam vyplou skvěle. Mě taky teď, no. Teď už to je challenge jako to tam dát. No. Teď už se začalo být konečně zajímavé. Jo, tady dám ještě jednu vrtulku, nevím ne, proč, ptejte se. Co je, prostě to nesmí, ale chápeš, já jsem teďko limitoval to, jak moc to tam bude střílet, vidíš? No. Hej. Jak to otevřelo ty dveře, wow. Okej, okay. Jesus, fuck. To není reálný tohle to teď, ale dát přes ten portál. Je to v pohodě, je to, no přes portál ne, no. To zase nesmíš vymýšlet blbosti. A, ne, dup. Tak co? Is this fine? Kámo, já to musím dát jako první. To je... Tohle dáme, nebojte. Kojna. To mi zbývá, hoši. Oh. Co tam bylo? Vážně? Moje... Stejně hej, to nedokončíš. Mentra, musíš umřít teďka. Nic proti tomu. Jsem se snažil nabejtit kytku. Wow. Pojď, odlep se ty slepice, mimo! Počkej, co tohle mě zabije? Ok, jsem zklamaný. Oh shit. Ok, kluci, pojďte, snažte se. Ne, to nesmíte vyhrát, že? To nesmíte vyhrát. No tak, Baxi, nebuď zlej. Nezlob, Baxi. Cože? Yes! Cože? Obrat, ještě do toho! U tebe se rozbil puk, to není fér! Kojnou jsem to dal. Oh shit, to budou bonusový pointíky, co? Ultimate Chicken Horse. Ne, Ultimate Nebo Horse. Ultimate Horse. Nebo Ultimate Chicken samozřejmě, jo. Tady. Oh. Počkej, a to je můj král. Jo, počkej, to je vlastně tvůj. To je tvůj. Ne, já mám svoji punkovou slepici. Já jsem punk rocková slepice, já jsem v pohodě. Jako mě to nevadí, asi klidně, ale to je robotický králík. Okay, hej, kámo, je bonus na Icebergu a na Tree Farmě. Já nevím, Iceberg je docela těžký, ale je to zase jedna z těch nových map. Já bych možná zaspomínal na starý časy, kámo. Já chci zaspomínat na starý časy, na úplný začátky, na farmu. Tak já chci mývala, protože to je krásný můj old school. Mýval na farmě, okej. Okay. To dává smysl? Dává to smysl, že? V téhle hře dává smysl ledacos. Mně se líbí, jak i z takovýhle jednoduchý mapky můžeš prostě udělat něco hardcore. Počkat, tak pojďme to, ale abychom se tam dostali. Tak jo, se... to zvládnem. Neboj, to bude úplně v pohodě. A ne, ať se dostaneme... To, dík tam vyská... Počkej, ale... Jak se dostaneme k tomu otazníku? A jo, no dobře, hlavně nesmíme nikdo umřít, jo? Hlavně nesmíme nikdo umřít. Já se tam nějak, vymyslím, já se tam nějak dostanu. No, a tam aby, se nedostaneš, aby Bax mi dostal body za první místo. Jo, takhle, okej. Okay. A on tam bude i další kolo, no to je celá jedno, ale stejně. No tak jdeme do cíle. Ale já jsem chtěl tu krabičku. Moje krabička. Já právě říkám, Baxi, dej to tak, aby jsme se tam dostali. Dolu. Oh. Baxi. Oh, ta díra, kamo, to je strašně rare, tady tohle. Yeah. Černá díra je jedna z nejvíc rare věcí. Jo. Udělej to, prosím, ne, tady, udělej tady, kamo. Tady, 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 to bude větší sanda.
To bude větší. To to nedáme. Dobře, ne, dobře. To bude nuda. Tak jo, jak chcete, hoši? Jak chcete? V pořádku. Jo, jo. Máte mít to, co chcete. Nice, děkuju. Díky. V pořádku. Já jsem stejně nepotřeboval tohle. Tohle dokončit. Jej, mám svoji krabičku. Já chci, aby mě to vcuclo. Počkej, outfit pro menta, máš něco na ovci, myslím. Nice. Dobré, budeš na to dobře, teďka. To jsem úplně taky nechtěl, ale co pak tady jsme našli. Dobrá, teďka už to začne být hodně zajímavé, já to tady trošičku jako upravím, tuhle mapu, já se dovolím trochu takhle mírumilovně do toho zasáhnout. Ne, ty jsi to podělal, ty to podělal. Proč? Ty jsi to měl nalepit na ten, kámo, na ten, to na ten windmill. Jo, to by se hýbalo s tím. Na, když to takhle nalepíš na ten med, tak se to bude hýbat. Fakt? S tím. Jasný, koukej. To snad. Timing, bra. Ne, teď je to ještě easy docela. Počkej, jo, ty kráso. Jak jsem to přežil, nevím, ale dobré, dobré. O! Vyhrál jsem? To mě taky zajímalo, ne? Cože? Dej tam tu černou díru, to bude sranda. já ji podporuju. Černou díru. A ona tebe, ne? To není vzájemný kamarádství, Maxi. Mě nepodporuje, no. Hej, nemusíte tam dávat tolik věcí, jako ty vlajce, jo? Já mám pocit, že už to stačí. Jo, nalep to tam, pojď. To já si myslím, že takhle to nebude lepit, to lepí jenom ze zhora, podle mě, jo. Oh! To je opět ničemu. Tak jo, jako možná. Tam nejde skočit. Tam nejde skočit. Hej, kámo, tohle. Do prdele. Kámo, tohle je tak strašně šílený, ale jde to vyhrát. Okej, okej, dobře. Hodně štěstí, Hoši. To srát. Ne, odlep se! Hej, ty ono to krása. Trochu menta a tebe to zachránilo. Jesus, a já jsem zase dole. Kámo tam, no, tak já půjdu tudy. Fuck it. Jo, to vlastně musí. Jako můžeš doprava klidně, jestli chceš. Počkej, takhle, do prčic. Hej, ať to s tebe neudělá sandwich, jo? Chicken sandwich. Kámo, to fakt nejde. Tam je to moc úzký. Bacha na to. Okej, počkám, ne, barely nemáme rádi. Ne. Tak, tohle máme rádi. Au, fuck sandwich. Okej, dobrý. Ne! Nejjednodušší run na světě. Yes! Krása, ještě za ty trpky jako farmy. A ment je under squirrel. To je skvělý. Mente! Jako, ne, máš pravdu, je toho tam málo. Já... Mente, to bylo fakt chytrý. To bylo fakt strašně, úplně nejvíc clever věc, co jsem kdy viděl. Podle mě ne, podle mě ta černá díra úplně zeliminuje. A jak se tam mám jako dostat, teďko se zbláznil. Wow, easy. Cože? Já jsem si spadnul. Bum. Koukej, teďko jak to Maxe vcucne. Ne asi, udělal úplně to samé, co jsi udělal ty a vcucne. Ne, Max na to nedobře. To má dobrý. Ty jsem dá ten Ne, nic takového, já si dobro svoji výhru. Tady tryhard, jo. To je hodně velký tryhard, hoši, já jsem nedal ještě ani jeden bod, díky moc. Dobrá práce. Ale, to jsem chtěl. Počkej, okay. Nalep to, nebo ne, nalep to tam. Ne, špatně, to musíš sem takhle dát. No. Ne, Maxi, to jsi podělal, tam dělej tohle. Buh, not cool. Ne, oh shit, ale jo, to udělej, kámo, to bude prdel. To bude hodně zajímavý, to bude jo? Jednodušší, ne? Ne, jo, pojď, ne, hej. Kámo, uvědomuješ, hej, ty jsi takový zmrt. To byly hodně tvrdý slova. Ty krása, to je nejtvrdší slovo, co jsem zatím při Chicken Horse slyšel, to se mi líbí. Ten, ale fuck, já se na to vysadu! Tohle je moje... Druhý nejtvrdší slovo, okej. Okay. Ty... Okej, v pořádku, pánové, v pořádku. Tak jak to vy... Oh, fucking hell! Okej, počkej, pojď, ne, dotlač mě tam, krásný, já jsem to skoro byl! Chicken nuggety. Naivko. Myslíš, že chicken nuggety mají něco společného s kuřetem? Okej. Tak co teď? Hele, já mám pocit, že tady tohle by mohlo být hodně zajímavé. Počkej, jako vážně? Ne, to je dokončitelný. Ne. Přes ty dveře se tam dostaneš. Dobře. Ano. Když máš správný timing. Když máš talent. A talent. Já se na to
Ne, já to vzdávám, hoši. Já normálně, já jdu do pičky. Koukej, co to tam jezdí nalepený prostě. Hej, kdybys tam nedával tu pilku, tak ještě bychom to možná dali. Ne, i s tou pilkou to půjde. Kamo? Ty jsi blázen. Okej, okej, dobrý. Dobrý. To je úplně jednoduchý, to je strašně jednoduchý. No furt. Počkej, jak jednoduchý? Teď jenom propadneš dolů. Ano, ano, propadnu dolů, výborně. Ty jsi to dokončil? Hej, já nechápu, ale jak Bedr je takový laker strašně. Já jsem laker, ale ty jsi vyhrál. Jako tahle mapa začíná být fakt zábavná. O, teďka je to lec lehký. Počkej, ono se dá běžet, když mačkáš X-ko. Vedry! Kdo tam dělá trepajky? To je moje trepka. Oh. Maxi. Max je robot. Max je robot, on se proměnil. To je jeho finální forma tohle. Ach jo. Ach jo. Hej, ta trpka byla dokonalá, ale musíte uznat. No, dostal si za ní patřičný body, aj no. Proč mě budete nenávidět? Čím, proč jsi udělal? Hej. Okej, já se v tom už popravdě trochu přestávám orientovat, ale... Já se teda stále orientuju. Dobře, takže je to jednoduchý, tady proskočíme dveřma, jo, tady skočíme na John Deera, tady skočíme sem. Tak, teďka musíme počkat... Počkej, co? Já říkám, že tohle je strašně easy. Jako no pressure, ale Vedry. Tak jestli tohle dáš Vedry, tak... Je. Ty jsi blázen. Ty jsi blázen, kamaráde, ty jsi úplnej šílenec. Yes! Wow. Damn. Okej, ultimátní rakun, no jo, no. Tak se nezapře. Jakmile má svýho mývala, tak je z něj beast. Je to beast. Okej, dal bych poslední mapu, kde je otazníček. A budeme doufat, že už to konečně hodí tu mapu, co nám chybí. Proba snad. Nechcete si někdo zkusit toho králíčka? Ani ne. Okay. Mě vyhovuje můj mýval celkem, já jsem na něj zvyklej. To ani není old school, tyjo, mapa. To je ta nejnovější. Oh. Tak pojda. Jo. Ne, takhle na start. Počkej, my nemáme ale jak teďka vyhrát, ne? Máme, to je v pohodě. Tam jezdí ten ledovec přece. On tam jezdí, to je... No, my musíme na parník. To je parník, no, jasně. Díky. Díky br... Hej! Co? Děkuju. Okej, tak co tam je? Ej, dance party pro Vedryho! Tak se mi to líbí, jak se mi to líbí! Shit. Okej, máme novou mapu. Tohle není fér! Yes. Ach jo. A mám baxovou minci. Tože, jak to? No coinou máš vždycky, že jo? Díky baxi. Oh shit, what up? Jak to, že Vedry dostal tu minci? No protože máš vždycky za coinou. Počkej, ne, tam to bude vcucávat ty šípy, kámo. Ta černá díra bude... Myslíš? Ona je bude twistovat, podle mě, nebo něco takového. No tak to bude velice zajímavé. Oh shit. Kdo jede se mnou na párník, pojďte všichni na lodičku. Ha! Vidíš, nepřijde ti divný, že tam ještě nedoletěla ně... A jak to otáží ty šípy, ne? Co se děje? Co se děje? Co se děje? Ne! Ona mi ujela loď! Je to vcuclo do díry! A jedinej ment to dokázal, ty krása. Oh, yes! Kámo, to dobře. Ne. To není možný! A skáče přes svůj ocas, jako vždycky. To je typický ment. Wow. Jak nám to zkomplikovat ještě víc? Já vím, jak to zkomplikovat, nemusíš se bát. Okej. Okay. Dobrá, že jsme si vymysleli způsob, jak to zkomplikovat. Okej. Okay. Tak hoši, pojďte. Hurá na lodičku. Okej. Ledovec. Pararara, oh shit, já mám pocit, že jsem obžal. Tam byla černá díra za tím ledovcem. Za jakým ledovcem je černá díra, do prdele. Je to zákeřní, že? Ten ledovec. Ono to vtáhlo ten ledovec? No právě, že ne. A jo, už jsem myslel. Ale, tak to začíná být ještě zajímavější. Tak, počkej, dáme to takhle. Velký filtr. A! Mete, pojď za námi, chybíš jak vrtí, co sem, ne?
Oh shit, mate. Ok, ok, ne, tohle není tak špatný, tohle není tak špatný. Ah, to je špatný, to je... Kdo tam dal ten klacek, proboha? Kdo tam dal ten klacek? Mente. Já ne. No já vím, že jsi tam dal ten klacek. To ne, já. Ne. Nemůžeš prostě říct, že tam ten klacek dal někdo jiný, když jsi ho tam dal ty. To dal. No, tak to máš jediný štěstí. Myslím si, že to moc jednoduchý, Joši. No, tady ten finish je takovej prostě... Jo, že jo, já se taky myslím. Počkej, dej ta tam. Do toho finishe se nemůžete ani hej, dej to na tu vrtulku, ne, na tu vrtulku si to měl dát! What? Tam byl, na tu vrtulku tam byla le, tam byl Hany, že jo, to ti ukazovalo. Fakt? Já jsem toho nevšiml. My bad, sorry brácho. Maxi tam není moc moudrý tohle, ale nevím. Počkej, jak se tam... Pojď za mnou! Kde tam vůbec stojíš? Já ti to neřeknu. Ty bastard jeden. Já to viděl. Mr. může. Co, a vážně, co tam děláš? No, dobrý placák. Kámo, moc dobrý placák. Nejlepší, co jsem kdy viděl. Okej, okej. Jemi! Okej, jsem v pohodě. Skoro si to dal. Jsem v pohodě. Je to možná to trošičku těžší. Já to teď prorašu až do cíle. Já taky. Vedr, my jsme viděli, jak jsi to tam schoval. Počkej, co? Do toho ledovce, tam nahoru. Jo, Vedr. Jo, tak to byl Bax, hej. Dobr, shit. Ne, já jsem zemřel tak takovej kousek. A na co jsi zemřel vůbec? Tak si umřeš, umřeš se svým bohatstvím. To byl šet! NE! Krása. Nevím, kde to končí. That's what she said. Wow. Wow. Ale já mám pocit, že toho tady je strašně málo na tým konci. Jsem to trochu ještě ošťavnil. Ale. Wow. Oh, ne! Ale. Ty zloděj mimoska! Já se rád koupu, hoši. OK. Já se rád se koupu. Dobrý vědět, mente. Oh shit, to je velký shooter! Ah, to je malý shooter! Ah, já žiju, nežiju! Ty vole, mě se rozhodla židla. Ještě jsme to možná trochu přehrali. Byl to lehký overkill. Tenhle level? Ne. Pohodě. Ok, tohle možná bude chtít nějaký ale upravy. Dá se to vyhrát. Přesně proto to žijí vyhrál. Já nevím, co to... Podle mě to je prostě tenhle tím podělaným klackem. Já prostě ten klacek nesnáším. Hej! No a nebojte s tím stejně, jak umřeš, takže... Jako umřu, no, ale... Ne! Bože, mě padla vrtule toho... Mě taky mentor. High five! O můj bože! Ale... To všichni stejně špatně! No. Sorry, hoši. Ale... Ta díra mě začala pěkně štvát. Hej! Okay. Teď to musím vytrajhadit a musím. Hej, kámo, teďka ty vyhraješ, to dokončit. Teď to musím dokončit sakra jednou. Okej, okej. Ne, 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 nemusíš, fokus. Nemusíš. Tady je shooter, tady to je v pohodě. Ty vole, já to fakt nedávám. Wow, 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 kam zůstala ta černá díra? Okej, okej. Počkej, ty si ji vypnul, mente? Ne, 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 ne. Víš, že černý díry se nevypínají, takhle prostě nefungujou. Ta černá díra se sama vcucla. Tak, takhle to nefunguje. Jo, takhle. Uá, kamen. OK, OK, dobrý. Dobrý! Dobrý! Co? Kámo, kde se to tam vzalo? Ten finish tam, je nesmysl, to já tam asi tak 6 kol po sobě farmím pěkně. Kámo, a ty máš nejvíc bodů? Ty já? Máš nejvíc bodů, Baxi? Ne, ne. Nemám, proč? A tak proč si takhle farmíš? A jo, nevím, prostě mě to baví. Jo, já vím, že to stejně nevyhraju, tak musím, víš co, musím... Okay, to musí jít nějak dokončit tohle, to musí dokončit. Já si myslím, že tohle ale teďka už půjde. Potřebuji akorát svůj čas na to. Se odlepit, ty slepice jedna. Ty vole, já to nedám. Hurá, dovolíš! Žblinknuli s těma mincema, cože? Aha, ment vyhrává.
Aj karamba. To není možný, tohle není možný, hoši. Dvě kola zbývají. Já nechápu, jak jsi to dal, ale teď. Sakra. Já jsem si, že jsi umřel. Nezemřel. Hoši, předávám tady dveře. Jsou to dveře do světa hrůzy a smrti. Nechoďte do nich, věřte mi. Proč bys si tam dělal? Jdeme. Pojď. Já chci do světa hrůzy a... Nechceš. Nechceš, pak si já jsem na to připraven. Ne. Mente, neměl jsi chodit do světa hrůzy. Já jsem chtěl. Neměl jsi chodit do světa hrůzy. Ne, kdo tam byl tu mod? Kámo, na jediném místě, kde vůbec není potřeba žádná trapka. To je... Já tohle miluju. Já tohle nemiluju teda moc, jako. Co to děláš? Co to děláš? Tak tohle je marný, ty vole, tohle je marný, fakt. Běž si pro ty koně. Ne. Tohle nejde dohrát. Tak pojď, Baxi, ukaž se, ukaž svoje skill. Vezmeme si koně, jo? Nespěcháme. Kámo, jestli to dokončíš, tak normálně dám ti svůj Steam controller, abys mohl dát tak dobře jako já. Dostanu Steam controller? OK. A musíš to dokončit. Tak si turbo poprosím. Pojď, dokonči to. Dej si na čas, normálně si dej na čas, žádný risky moves. Pak si chceš poradit, jdi tam nahoru a teď skoč, neměl nahoru potom dřevu. Počkej, co? Oni se rozbíjí šípy. Co jsi to zapnul začít, kámo? A teď jenom jeden velký skok a bude to všechno. Jeden velký skok. Yes! Yes! Oh! Yes! Wow! Mm. Jo, ty jsi mě překonal. Vy jste spolupracovali, to neplatí. Kdyby to pak hrál sám, tak by to nedal prostě. To je, no, není platná výhra, podle mě. Tohle není platná výhra. Já chci svůj Steam controller. Můžete si ho napůl rozpulit s mentem, jo? Já vám ho rozříznu. Já vám ho rozříznu a můžete si ho rozpulit. Nice. Není možný ještě, to není fakt možný. No každopádně, máme odknutou novou mapu, takže to si dáme příště. Já vám chci lidi poděkovat za to, že jste se na tohle video podívali. Pokud vás aspoň trochu pobavilo, určitě dejte palec hore a mějte se krásně lidi, zatím čahoj. Čus! Mějte se, čus!